všechny srdečně vítám na dnešním klubu zdraví. To téma vidíte tady před sebou, jak překonat negativní následky odmítnutí a nalézt svobodu přijetí. Že my v tom v rámci klubu zdraví nahlížíme na to zdraví celostně, komplexně, jako na zdraví tělesné, duševní a duchovní. A já bych taky mezi námi rád přivítal paní magistru Gražinu Kelemenovou, kterou už asi znáte, protože už tady měla jednu přednášku v klubu zdraví na téma emoční inteligence versus inteligenční kvocient, nebo také zkráceně EQ versus IQ. Já bych si dovolil ještě takový kratičký malinký úvod. Když jsem si to téma přečetl, tak se mi vybavila jedna zpráva na internetu, respektive dvě zprávy. Oni následovali nějak po sobě. Jedna zpráva říkala, že dvě 18-leté dívky se držely za ruce a lehly si na koleje těsně před vlak. A ta zpráva, která následovala potom, říkala skoro totéž, že dvě 18-leté dívky se držely za ruce a šly proti rozjetému vlaku a byly na místě mrtvé. Když jsem si tu zprávu, ty zprávy přečetl, tak jsem si říkal, možná to byl také důsledek odmítnutí a toho, že dneska zejména mladí lidé, ale nemusí to být mladí lidé, mohou to být lidé i středního věku a starší, zažívají vlastně jakési citové prázdno. A dneska i ti mladí lidé, ti náctiletí už, začíná to někde ve věku kolem těch 12-13 let, zažívají také řadu odmítnutí, řadu problémů i psychických, které je stresují. A dneska ty rodiče, co si budeme říkat, jednoduché, jak se dítě zabaví je, dáme mu tablet, nebo mu dáme notebook, nebo mu dáme ovladač od televize a už se nezajímáme, co to dítě dělá. Ale to, že je tam potom velká citová prázdnota a to dítě necítí lásku, necítí přijetí a to se potom projevuje v jakési frustraci, možná i s následky do života, do rodiny, tak to už je potom ta druhá věc. Takže to, když jsem si přečetl to téma dnešní přednášky, tak mě se vybavily tady tyto myšlenky. Ale já už bych v tuto chvíli rád pozval dopředu tady paní magistru Gražinu Kelemenovou a předal jí slovo. Tak já vám všem přeji hezký večer. Děkuji, že jste se přišli podívat, že jste přišli na tu přednášku. To slyšet? Slyšíte mě? Jo, slyšíte mě dobře? Já se přiznám, že toto téma je mi velice blízké. Velmi blízké, oslovilo mě to. Zhruba asi to je tak možná necelých 10 let, když jsem jednou objevila tady tuto knížku, Každý má své místo, a když jsem si přečetla ten název té knihy, tak jsem si říkala, jo, to bude něco pro mě, já jsem zrovna hledala takové to svoje místo na zemi, jo, co je moje místo, tak to mi pomůže, ještě tady je domeček, tak jsem si říkala, jo, to mi pomůže nalézt to svoje místo tady na planetě Zemi, kde mám víc, co mám dělat, jo, ještě jsem se tak nějak hledala. No a když jsem se do té knížky začetla, tak jsem zjistila, že ta kniha je úplně o něčem jiném, než jsem si myslela, ale přišla ta kniha v pravý čas, protože zrovna to, co jsem potřebovala, tak mi pomohlo si vyřešit některé věci právě skrze tuto knížku. Protože jak vidíte název přednášky, jak překonat negativní následky odmítnutí a nalézt svobodu přijetí. V podstatě ta kniha je tady o tom. Napsali to manželé ze Spojených států, kteří se tady tímto tématem začali zabývat, protože uzavřeli sňatek, jo, byli novomanželé, a doslechla jsem se, že prvních 12 let jejich manželství to byla noční můra. Prvních 12 let, než pochopili některé věci a než si uvědomili, že to, jaké mají problémy v současnosti, pramení někde z minulosti, někde z dětství. Jo? A pak se konkrétně tím zabývali.
Takže já bych se s vámi tady o to téma ráda podělila. Je to velmi důležité, jak už tady pan Standa nějak zmínil, tak to zdraví je opravdu celostní. To není jenom o tom, že já se rozhodnu třeba cvičit a rozhodnu se zdravě jíst. Jo? My kolikrát, nebo lidé často dbají na takovéto tělesné zdraví, ale v tom zdraví patří i zdraví duševní, zdravý způsob myšlení. Jo? Je strašně důležité, jak my vnímáme svět, přes jaký filtr my vidíme a vnímáme všechny okolnosti. A někdy právě ta psychika je mnohem důležitější. Já to nechci teď shodit, velmi je důležité i ty zdravé návyky, ale je také důležité mít zdravé návyky myšlení. Jo? A někdy opravdu celé roky člověk nějakým způsobem přemýšlí, je to destruktivní způsob myšlení a vychází často právě z minulosti. Tak, někdy se nám stane, že určitě, možná se to stalo i vám, a že jste potkali nějaké lidi, kteří se takto projevovali. Byli nepřátelští, prožívali úzkosti, deprese, byli si sebou velmi nejistí, jo? Vycítili jste si, že jsou takový nejistí. A mají pocit méněcennosti, že nejsou dost dobří, mají určité zábrany, nebo naopak někdo je velmi lhostejný a někdo je extrémně poddajný, ani moc nemluví. A určitě jsme se s takovými lidmi setkali a někdy i my samotní můžeme mít takové projevy. A my jako lidé máme tendenci si říkat, no ten člověk je takový a takový. Já si vzpomínám jako dítě, často, možná jsem to tady zmiňovala už na té minulé přednášce, já když jsem viděla, že někdo nějak hloupý jedna, tak vždycky před mojí babičkou jsem řekla o tom člověku, a ten je hloupý, ten je takový a ten je takový. A babička mi vždycky říkala, neodsuzuj, nikdy nevíš, proč ten člověk dneska jedná tak, jak jedná. A je to pravda, protože ten člověk jedná dneska na základě toho, co si někdy dávno prožil nějakou bolest a nějak to nespracoval. Jo? A bolí ho to a člověk se takto projevuje. A v podstatě je to opravdu něco, co člověk prožije už v dětství a nese si to sebou až do dospělosti. Protože každé dítě, každý člověk, který se narodí, každý z nás máme základní potřeby. A to je potřeba, jedna z první z nich je bezpodmínečná, důsledná láska. To potřebujeme všichni, lásku. To přijetí. Pak potřebujeme pocítit bezpečí. Bezpečí a přijetí. Každý z nás potřebuje pocítit, že nás někdo miluje, že nás přijímá takové, jak jsme. Pocit bezpečí, že můžeme se cítit bezpečně ve vztazích a že nás někdo bezpodmínečně miluje. A to je právě problém, že my žijeme ve světě, který nám myslím si, že nikdo na tom světě neprožil úplně 100% přijetí. Teď když se tam potom autoři popisují, co všechno ten člověk, co všechno to dítě potřebuje. A to jsou základní potřeby, všichni to potřebujeme, ale žijeme ve světě, kdy ti naši rodiče, kdy ti naši nejbližší, nám to třeba nedokázali dát. Tak, tady máme další projevy. Jo? Někdo má se vzteká, má záchvaty vzteku. Výbušný. Jo? A tak dál. Někdy máme pocit zavděčit se druhým lidem. A to jsou někdy, prosím vás, podvědomé věci. Já jsem si to teď nedávno taky uvědomila, i u sebe si spoustu věcí uvědomuji. A to je tak na úrovni, že opravdu člověk si někdy musí nad sebou zamyslet a někdy popřemýšlet nad tím, proč jednám tak, jak jednám, proč to dělám, proč někdy máme tendenci, já znám lidi, kteří mají tendenci za každých okolností druhým vyhovět, vždycky druhým vyhovět na úkor svého vlastního nějakého pocitu, jo, radosti, jo, člověk si ničí zdraví, ničí si psychiku, je úplně odrovnaný, ale vždycky každému říká ano. A ve skutečnosti někdy je to skrytá touha po tom, aby nás druzí přijali. A podvědomě se člověk může bát toho, že nás někdo může odmítnout, jo? Že někdo může negativně zareagovat. A my máme strach z toho, že to nesneseme, tak radši na úkor sebe a svého zdraví budeme druhým vyhovovat. Jo? Vždycky je důležité zkoumat pohnutky toho, proč děláme to, co děláme. Jestli opravdu to děláme z čistých pohnutek, z toho, že někoho máme rádi, chceme mu pomoct, záleží nám na něm, anebo si podvědomě někdy foukáme nějaké svoje bolístky. Jo? A taky se stane, že možná se vám to stalo, že jste se setkali s lidmi, kteří
A zmiňovala jsem se, ono to částečně i taky souvisí s tou emoční inteligencí. Setkali jste se někdy s člověkem, který je už dospělý, dokonce má několik titulů, jo, fakt je inteligentní a chová se jako dítě, nezvládá nějaké emoce, nebo dokonce já se přiznám, jak jsem říkala, že budu mluvit otevřeně, i já pro sebe jsem zjistila, že jsou situace, kdy racionálně si řeknu, ale takhle bych se chovat neměla, to je špatně, já racionálně vím, že to tak nemá být, a přesto ty emoce, jo, mě převálcují a já si říkám, proč já tak jednám. A právě ti autoři tam hezky popisují, že častokrát my v svém dětství prožijeme nějakou emoční bolest, nějaké zranění, jo, a ona tam pořád je ta rána v tom srdci, jo. A pokud se to neuzdraví, pokud se to nezacelí, nedezinfikuje ta rána, jo, emoční, tak se to neuzdraví. Pokud já tomu člověku, nebo když si vzpomenu, co se stalo, kde to pramení, neodpustím a mám v sobě pocit hořkosti, zášti a hněvu, tak prostě to tam hníje, to tam je pořád. A pořád nám to ničí život, může nám to i ničit vztahy. Všimli jste si někdy u sebe, já jsem si u sebe všimla, že s různými lidmi, jsou to různí lidé, ale opakují se mi podobné situace. I když ti lidé jsou jiní. A dřív jsem měla tendenci si říkat, aha, za to může ten člověk, on je takový. A když už se mi podobná situace přihodila po několikáté s různým člověkem, tak si říkám, aha, tak to asi nebude tím člověkem, to bude asi něco mnou, jo? Nějakým jiným způsobem chování. Já se přiznám, že já jsem věřící člověk a já jsem nalezla právě Bibli, že já když jsem to zjistila, tak jsem si říkala, ty jo, já jsem teď objevila Ameriku, teď takové věci. Ale pak jsem zjistila, že Pán Bůh o těch věcech dávno, dávno ví. Jo? A pak jsem na některé verše se začala dívat úplně z jiného úhlu pohledu, když jsem poznala tady tyto věci. Protože v Biblii je napsané, že Hospodin nám odpouští všechny nepravosti a uzdravuje všechny naše nemoci. To znamená, neuzdravuje jenom ty naše nemoci tělesné, ale i ty naše emoční, ty naše duševní nemoci Pán Bůh uzdravuje. Jo? A taky je důležité si uvědomit, že často nemoci fyzické, které v životě prožíváme, nebo prožívají naši blízci, často to jsou nemoci, které jsou důsledkem nějaké emoční bolesti. Určitě někteří z vás jste slyšeli citát, že 9 z 10 fyzických nemocí jsou způsobeny psychikou. Jo? Takže to hraje velmi důležitou roli. Když v sobě někdo desítky let nosí nějaký nastřádaný hněv, neodpuštění, nějaké negativní emoce, ono se to 100% projeví někde. Jo? Určitě se to projeví. To je velmi, psychika a tělo je spolu úzce souvisí. Důležité také je uvědomit si, že i když každý z nás si v životě něčím prošel, každý z vás by si mohl připomenout určité situace, kdy vás něco bolelo. A každý z nás, myslím si, že kdybychom se zamysleli, tak si vzpomene v dětství takové bolavé situace. Já můžu osobně za sebe říct, že já si pamatuju i takové nespravedlivé situace, kdy jsem třeba dostala neprávem, kdyby někdo neprávem vynadal, kdyby někdo ponížil před lidmi na veřejnosti. Jo? A víte, co jsem zjistila, že my někdy jako dospělí, já to vidím i u sebe, protože jsem pracovala ve školství, my někdy jsme hrozně necitliví vůči dětem a to, co bychom si nedovolili udělat nebo říct dospělému člověku, tak to řekneme a uděláme dětem. A proč? A přitom děti jsou obzvlášť citlivé. To, co já dneska prožiju jako dospělý člověk, tak se mě to tak nedotkne a nebolí, ale když si vzpomenu jako dítě, tak nějakou věc, třeba nespravedlnost, člověk to velmi hluboce vnímá. A to vytváří naši osobnost. Takže my jako dospělí lidé opravdu vycházíme z toho a člověk se může i dokonce zaseknout emočně s tím, co se stalo v minulosti. Já řeknu příklad. Jo? Dejme tomu, že dítě vyrůstá v rodině, kde jeden z rodičů je velmi kritický, cholerický, ponižuje, nadává, jo? Cokoliv, co to dítě udělá, je špatně. A to dítě se do sebe stahuje a my jsme tak utvořeni, že jakmile nás něco bolí emočně, tak prostě člověk vytvoří takový pancíř kolem sebe. Prostě se stáhne, aby se té bolesti vyhnul. Náš mozek je tak stvořen, jo? Že se snaží najít vždycky cestičky, aby se vyhnul bolesti. A může se stát, že to dítě, které je emočně zraněno, my se pak podíváme ještě na konkrétní způsoby nebo konkrétní projevy, které můžou způsobovat zranění, tak to dítě, ten člověk se zasekne na té emoční stránce a pokud nepracuje s tím, nebo s nějakým
způsobem protože to jsou věci, dítě přemýšlí úplně jinak, děti nepřemýšlí logicky, jo. Takže ten člověk roste s tím, že se zasekne, že se zapouzdří a v určité oblasti, i když už je dospělý, je mu 20, 30, 40, 50 let, tak se chová jako dítě. Třeba příklad konkrétní. Dejme tomu, že určitá dívka vyrůstá v rodině, kde ji otec emocionálně zanedbává, nebo si ji nevšímá, nebo je jí slovně napadá, jo? Nebo je tvrdý, je autoritářský a tak dál, nebo má vysoká očekávání a nenáváže tam ta dívka spojení s tím otcem, tak v dospělosti, když už bude žena, tak bude mít problém potom navázat hluboký vztah třeba s mužem nebo najít si partnera. To je jenom jeden z příkladů. Takových příkladů může být více. Nebo někdy zase naopak, někdy, když chybí oba dva rodiče, nebo je tam fyzické zneužívání, sexuální zneužívání. To jsou hluboké, hluboké šrámy na duši, které způsobí opravdu bolest nejen tomu člověku, ale i právě těm nejbližším, s kterými ten člověk potom spojí životy. A je to takové smutné téma. Já se přiznám, když jsem tu knížku před těmi skoro 10 lety četla, tak mě to velmi rozplakalo. Já jsem si taky uvědomila, z jakého rozpoložení vycházím, také nevycházím z dokonalé rodiny, i když díky Bohu musím říct, že rodiče dělali maximum, jo? Jako nemůžu si stěžovat, ale prostě člověk pocítí ty nespravedlnosti. A mě to velmi jakoby oslovilo, ale víte, co je na tom nejkrásnější? Dobrá zpráva je, že člověk nemusí být obětí toho. Nemusíme mít pocit, že nám někdo ublížil, že my jsme teď takový ten postoj, jakoby mučednický postoj, já jsem obětí, já jsem chudáček a tu zodpovědnost jakoby, za to můžou tamtí a my vychovatelé, my nejbližší, my rodiče, právě že ne, my nemusíme být obětí toho. Existuje uzdravení a to je na tom to nejkrásnější, že každý z nás se můžeme uzdravit. Samozřejmě není to ze dne na den, není to lusknutím prstu, ale je to určitý proces. To emoční uzdravení je proces. Tak, podíváme se ještě tady. Ano, to už jsem zmiňovala. To jsme taky. Ano, ještě bych chtěla možná zmínit takovou věc, že opravdu děti jsou děti krásné tím, že na dětech poznáte, děti neumí lhát v tom smyslu, že když jsou šťastné, tak to na nich poznáte. Když jsou smutné, tak to taky poznáte. My dospělí jsme se už naučili přetvařovat se. My jsme se naučili už takové divadlo před druhými, abychom nevypadali blbě, aby nás nikdo neodmítnul. My jsme se už naučili tu hru života v uvozovkách. Děti jsou čisté a upřímné, jo? Ale problém u dětí je v tom, že děti vnímají všechno emočně. Takže třeba situace, když děti jsou v rodině nebo dochází k rozpadu manželství, jo? Nebo jeden z rodičů křičí, nebo se rodiče hádají. To dítě si to neumí logicky vysvětlit, proč tomu tak je. To dítě to prostě vnímá tak, jakoby, jak to cítí. Jo? A dospělí vnímají úplně jinak svět než děti. Takže to děti potřebují bezpečné, láskyplné prostředí, že jsou opravdu přijímané. A častokrát děti přemýšlí takovým způsobem, že třeba když se rodiče hádají, tak to dítě to stáhne na sebe. Aha, asi se hádají kvůli mě, je to moje vina. Jo? A už se obvinuje, nebo když se třeba rodiče rozvádí, tak si to dítě třeba může říct, no a co jsem udělal tak špatného, že prostě třeba tatínek nebo maminka odchází. Jo? Opravdu děti vnímají velmi citlivě a to jsou takové věci a takové šrámy, které zůstávají dál a dál, pokud to člověk nějakým způsobem nespracuje. Nebo třeba děti, které jsou dány do dětského domova, že rodiče opustí, oni to vnímají jako nepřijetí, odmítnutí. A víte, co je i zajímavé, co jsem se dozvěděla, že dokonce už zhruba v 5. až 6. měsíci těhotenství to malé miminko v bříšku už vycítí to emoční naladění maminky. To znamená, jak je to pravda, jak se říká, že to prenatální období je velmi důležité, protože to, jak ono se říká, že když je žena těhotná, jo, tak má být radostná, pozitivní, protože ty emoce se přenášejí na to nenarozené miminko. A když ta žena v těhotenství prožívá nějaké těžké období, nebo třeba to dítě nechce, věřte nebo ne, to dítě to nějakým způsobem převezme ty emoce. No? Takže je velmi důležité už i ten prenatální stav. Tak, teďku. Odkud pochází negativní emoce, jaké jsme si zmínili? Ať už je to hněv, ať už je to zahořklost, zášť, ať už je to, všechno, co jsme si tam zmiňovali, úzkosti. Opravdu někteří lidé prožívají úzkosti a deprese, právě kvůli tomu, že v dětství neprožili to přijetí, neprožili to lásky plné přijetí takovými, jací jsou. Takže dejme tomu, že někdo prožije dětství v ovzduší kritiky. To je velmi často. Jo? Cokoliv, co ten člověk udělá, to dítě, ať se snaží, jak se snaží, pořád je všechno špatně. Nikdy není dost dobré.
A prosím vás, takového člověka potom vyroste někdo, kdo může být workoholikem, jo? Kdo je perfekcionista, všechno musí být perfektní, kdo nikdy není spokojený se svými výsledky. To jsou lidé, kteří se jakoby v životě spokojí s druhořadými výkony. Proč by se snažil? Stejně to zase bude špatně. Už dopředu někdy máme ve své mysli poraženecký postoj. A někdy dokonce může člověk mít takový postoj, že si o sobě myslí, že stejně nic nezvládne, stejně je k ničemu, s tím zápasíme každý z nás, nebo většina, jo, hodně lidí. A já se přiznám, že je to velmi obvyklé, vzácné dneska vidět někoho, kdo má tzv. Zdravé sebevědomí, nebo zdravou sebeúctu, sebehodnotu. A takový lidé, kteří mají zdravé jakoby vnímání emoční, tak pro lidi s nízkým sebepojetím nebo sebeúctou, tak takový lidé působí jako třeba namyšlený nebo suverénní, jo? Protože mají jiný postoj, nemají poraženecký postoj. A někdy dokonce se stane, že člověk ve svém životě tak přemýšlí, teď nevím, jestli se mi to podaří dobře vysvětlit, ale někdy ve svém životě můžeme tak přemýšlet, už jakoby negativně, že někdy ani v životě se o nic nepokusíme, protože dopředu, nebo se něčeho bojíme, protože dopředu už víme, že i když se budeme snažit, tak to špatně dopadne a nakonec by se stalo to, co si o sobě celou dobu myslíme, ale bylo by to veřejné, jo? Proto se často bojíme. Bojíme se, že to nebude perfektní, že to nebude dokonalé. Já to třeba vidím sama u sebe. Teď nedávno jsem si uvědomila, že se někdy bojím pouštět do nových věcí proto, protože se bojím už dopředu selhání, že to nebude na 100%, že to nebude, jo, ideální. Ale mě zase v životě pomohlo takový postoj, že jsem si říkala, Graško, cvičení dělá mistra. Pokud nic nebudeš dělat, tak nic neskazíš. Jedině tehdy nemusíš mít špatný pocit, jo? Ale když člověk prostě do něčeho jde s tím, že to nebude 100%, že třeba nenaplní představy druhých lidí, ale smíří se s tím, tak se může rozvíjet. Jedině tehdy se můžeme rozvíjet. A může docházet jakoby k napravení a ozdravení třeba těch emocí, jo? Že zjistíme, že nejsme tak neschopní. Tak, těžké je taky pro lidi, kteří jsou srovnáváni se sourozenci, s kamarády a dalšími osobami. Konkrétně já si přitom, když si to třeba takhle vzpomínám, tak si vzpomínám živě situaci, když jsem na střední škole seděla s spolužačkou a ona byla premiantka, ona byla jedna z nejlepších ve třídě, ona byla opravdu dobrá. Když třeba celá třída na nic neodpovídala, nevěděli, tak se zeptali té spolužačky, učitele, protože věděli, že ona to vědět bude. No a nastala situace, že celá třída nic nevěděla, tak se zeptala profesorka jí a ona říká, já nevím. A teď ta profesorka jí říká, jak to, že ty to nevíš? Teď tvoje sestra, ta by to věděla, jo? A ona říká, to tak nesnáším, když někdo mě srovnává se svojí sestrou. Její sestra byla o 2 roky jakoby ve vyšší třídě, o 2 ročníky, a ta byla, jako nechci říct, ještě lepší, ale měla ještě lepší jakoby výsledky, jo? A ta moje kamarádka, ona se jmenovala Zuzka, říká, já to tak nesnáším, když oni mě furt srovnávali s mojí segrou. Tím pádem jí dávali najevo, ty nejsi dost dobrá. Ty nejsi tak dobrá jako tvoje sestra. Takže ona to vnímala jako nepřijetí. Jo? Jakože, promiň, nepodáváš tak dobré výkony. A často se to dokonce stává i mezi sourozenci, že někdy jsme srovnávání se sourozenci. Nebo když nejsme tak dost dobří, jak by si rodiče očekávali, tak nás někdy srovnávají s někým, jo? Kdo je lepší, a teď nám to vytýkají. A já si dokonce vzpomínám, když jsme chodili do školy a třeba jsme přinesli nějaký špatný výsledek, tak co jste dostali? No, teď jsme řekli tu špatnou známku a my jsme říkali, mami, ale tam ti dostali horší a ještě horší. A vždycky nám říkali, neříkej mi, nesrovnávej se s tím, kdo dostal horší známku. Spíš se dívej na ty, co dostali lepší. Což byla snaha nás motivovat, že jo, abychom se nesrovnávali. Ale neštěstí je právě v tom školství a vůbec celý život, my si neseme to, že se pořád srovnáváme s lidmi. Taky jste si u toho všimli, ať už u sebe nebo u druhých. Já se přiznám, že já s tím jako mám problém, jo? Aha. Nedosahuji takové výsledky, jak tamte, tak pořád chci, jakoby, a když už budu lepší, nebo aspoň tak stejně dobrá jako ten člověk, který je v mých očích dobrý, tak i já sama si sebe budu více vážit, ale je to v podstatě nesmysl. Jo? A víte, co je i krásné, já se pak o tom i zmíním, ale mě pomohlo to, když člověk jakoby uvěří tomu, že Pán Bůh nás má rád, nehledě na naše výkony, nehledě na náš původ. Nehledě na to, jestli jsme zvládli něco v životě, nezvládli. Prostě on nás má rád tou bezpodmínečnou láskou, kterou potřebujeme. On nás přijímá a u něho můžeme mít pocit bezpečí. To je právě to, že někdy to, co člověk nedostane od těch svých nejbližších, tak nám to nabízí Pán Bůh.
jo, a to je krásné. Jenomže na druhou stranu, ti manželé tam hezky zmiňují to, že pro člověka, pro dítě, rodiče jsou vševědoucí. To jsou takový jako uvozovka, jakoby bohové, jo, já to teď nechci to, ale že oni potom často ten člověk vnímá Pána Boha skrze ty své rodiče. A je to pravda, tak já u sebe jsem si uvědomila, že často jsem na Pána Boha pohlížela přes filtr charakteru mého tatínka třeba. Jo? To si někdy člověk ani neuvědomuje, ale je to tak. Někdy, když třeba někdo vyrůstá v prostředí, že rodiče jsou tvrdí, jsou takový přísní, tak takhle vnímá, že i takový je Pán Bůh. Jo? Opravdu to jsou zákonitosti, které v té lidské mysli takhle fungují. To není vymyšlené. A tak chci říct jenom, že to je právě někdy problém, že lidé nechtějí věřit v takového Boha, jaký si myslí, že je, ale on takový vůbec není. Ale právě někdy máme úplně pokroucené představy, protože vycházíme z toho, jak se k nám chovali naši nejbližší, ať už rodina, učitele, děti, jo? Prostě my pořád, jak ten člověk, když vyrůstá, tak je pořád obklopen lidmi a nějakým způsobem vnímá svět, jak se k němu chovají druzí. Další původ negativních emocí je, když nám chybí absence emocionálního pouta z rodiči. To znamená, ti rodiče tam můžou být přítomní fyzicky, jo? Vyrůstáte v domácnosti, kde máte tatínka a maminku, ale chybí tam to propojení. Nezajímají se třeba ti rodiče o to dítě, co cítí, co prožívá, jak se má. Jenom naplňuje jejich fyziologické potřeby, aby mělo co jíst, aby mělo kde spát, aby si mělo co obléct. Ale chybí tam takové to, jo? Když máte to dítě problém, aby zašlo za rodičem a svěřilo se s tím. A to tam chybí. A potom je problém v tom dospělosti navázat třeba nějaké hlubší vztahy s dalšími lidmi. A zajímavé také je, že dokonce důvěra dítěte v lidi, nebo celkově důvěra se vytváří do 18. měsíce od narození. Jo? To jsou další takové zajímavé zákonitosti. Dokonce jsem četla, že ano, nejbližší pouto mezi matkou nebo rodičem a dítětem se vytváří od 2 do 4 hodin po narození. To je taky zajímavé, že? Že proto má to svůj smysl, když se dítě narodí, aby maminka si ho hned přivinula k sobě, jo? Aby to dítě pocítilo tu blízkost. Jo? Takže samozřejmě nechci tím říct, že když to člověk nemá, protože někteří z nás jsme, i já dokonce vím, že maminka měla nějaké zdravotní problémy, takže já jsem šla hned někde mimo, jo? Když si to tak bývalo. To neznamená, že člověk už je jakoby předurčen na to, že nikde nenaváže pouta, ale prostě jsou to takové věci, kdy prostě to tak je stvořeno, to tak je a má to svoje místo, má to svůj smysl. Určitě také víte, že má i svůj smysl, když maminka kojí to své dítě, jo? Že se tam produkuje oxytoxin, to znamená to zase to úzké pouto mezi dítětem a tou maminkou. To jsou velmi takové hluboké věci. A další podceňování pocitu. Jo? Třeba když někdo dospělý rodič řekne dítěti, ale prosím tě, neříkej mi, že tě to tak bolí, jak to říkáš, že to jenom předstíráš, nedělej tady ze mě. Jo? Jak ten druhý může vědět, jak se to dítě cítí, když mi říká, že ho to bolí? Samozřejmě chce to i moudrost, protože já se přiznám, že jsem byla svědkem toho, že někdy děti to tak jako hrají, aby nemuseli jít do školy. Jo? Takže to už je třeba zase někdy poznat. Ale to jsou určitě takové principy, jo? Nebo když třeba řeknete, já nevím, ale přestaň, kluci přece nepláčou, jo? A zakazujeme projevovat určité pocity třeba, jo? A někdy to znehodnocujeme, nebo to někdo jakoby podceňuje, že to není tak důležité. A tím pádem člověk taky cítí, aha, tak je to špatně, nejsem přijímán takový, jaký jsem, jo? A někdy se lidé naučí opravdu hrát divadlo a potlačovat své emoce. A chci říct, že to téma, o kterém se bavím, jsou typy lidí, kterým to vůbec nic neřekne, jo? Kteří se nad tím ani nezamyslí, ale je pravda, že také jsou typy lidí, kteří prožijí nějaké bolesti emoční a odmítnutí a jsou typy lidí, kteří to nějakým způsobem se otřepou a jdou dál a nějakým způsobem je to až tak nepoznamená, aby to ochromilo jejich život. Ale jsou typy lidí, kteří jsou citlivější a kterým to opravdu může způsobit v dospělosti, že budou prožívat úzkosti, budou se trápit, budou prožívat deprese. Jo? Takže záleží na tom, jaký ten člověk je, jo? Jak je natury, že to tak řeknu. Jo? A zase nezdravé doteky, tomu tady může jít konkrétně buď o sexuální zneužívání, nebo dokonce i časté fyzické bití třeba, jo? Týrání. A nejhorší na tom je, že často oběti fyzického týrání nebo bití, často ti jedinci potom sami se takovými stanou. Dokonce bylo zjištěno, existuje knížka Emoční inteligence, tu jsem taky zmiňovala minule, a ten autor tam píše, že právě děti, které jsou doma bité,
jo, a zachází se s nimi krutě, tak ve školce to jsou právě ty děti, které bijí ostatní děti, jo, šťouchají do nich a ublížují jim, protože to je vzorec chování, v kterém vyrůstají. Takže to jsou takové věci, a zostuzování fyzického vzhledu další. A to máte nejcitlivější, na to jsou dívky v období dospívání. Oni potřebují slyšet od svého, nejlépe od svého otce, jo? Že jsou hezké, že jsou přijímané, že je ten tatínek obdivuje, že je bere. A někdy stačí jedna nemístná poznámka. Jo? A už může být problém. Může být problém, že ta dívka přestane jíst jenom proto. A já, víte co, já taky trošku mě zajímá i takové ty poruchy příjmu potravy. Už je to anorexie, bulimie a cokoliv, přejídání. Ono je to ve skutečnosti taky určité volání o pomoc. Jo? Hele, upozorňuji na sebe, všímejte si mě. Jo, nějakým způsobem, to je taky závislost, ale je to volání o... Protože normálně zdravý, emočně zdravý jedinec nemá potřebu nejíst, jestli mi rozumíte, jo? Že nějakým způsobem si ten člověk něco chce dokázat, nebo chce, aby ho druzí přijímali. Aha, takže když jsem tlustá, když mám něco navíc, tak mě druzí neberou. Takže si jakoby člověk vytvoří, jo, zase podvědomě. Aha, tak když zhubnu, tak mě budou mít rádi, jo? To já to úplně zjednodušuju, samozřejmě, že to není až tak jednoduché, ale nějakým způsobem tak je opravdu důležité, abychom k sobě byli laskaví, milí, něžní. Se ani neuvědomujeme, co slova mohou způsobit druhým lidem. Jo? My žijeme ve světě, který je takový tvrdý. Jo? Že častokrát už jsme si na to zvykli. Ale věřte mi, že když se člověk narodí do takového světa, tak se nějak s tím musí. Jo? Je to takové volavé. Dále, stud v důsledku chování rodičů, to taky si vzpomínám na konkrétní situaci, to bylo na základní škole, my jsme jeli na výlet jako třída a naši rodiče měli spolu hezký vztah, tak naši rodiče jeli s námi na ten výlet na několik dnů. No a my večer jsme si povídali ve stanech, že jo, když už jsme měli spát, no a rodiče ten čas trávili tak, že si povídali a samozřejmě u toho i nějaký ten alkohol na povzbuzení byl. No a byl tam tatínek jedné mé spolužačky a ten byl známý tím, že rád pil. A on se opravdu opil a další den on byl opilý ještě, jo, v tom večer. A teď ta spolužáčka musela snášet tu nepříjemnou situaci, to si vemte, to bylo na základní škole, to bylo nějak 12-13 let, a teď ona musela vidět, jak ten tatínek je opilý, je to nedůstojné vidět svého rodiče, jak vlastně, jo, je to opravdu nedůstojné. A teď my jako děti, celá třída, jsme se tomu smáli a přišlo nám to hrozně vtipné. A ona se styděla za svého rodiče. A děti zase to berou tak, že podvědomě oni jakoby se cítí zodpovědné za to. Někdy i přebírají zodpovědnost za ty své rodiče. A ono to zase pokřiví to tu mentalitu. To dítě by mělo být dítětem a ono už jakoby začne, jo, co některé horší situace, to byla jenom taková jednotlivá, ale ten tatínek jej konkrétně měl problémy s alkoholem. Naruší to potom, naruší to další vztahy, důvěru třeba, když to byl její otec, tak to naruší její důvěru v muže a potom si třeba má problém najít manžela, jo, a tak dál a tak dál. Ale očekávání, že děti budou něco znát a porozumí bez potřebných pokynů či dostatečného času k pochopení. Jo? Že rodiče vyžadují po nás, já jsem to tak řekl, že to tak bude, a nebo dítě se snaží třeba překvapit svého rodiče něčím a neudělá to dokonale a ten rodič to nepochopí nebo to nepřijme a už je zle. Jo? No a pak podmínečné přijetí, to je taky velmi problémové. Jo? Budeš přijímat tehdy, když budeš se chovat tak a tak, když budeš nosit takové a takové výsledky. A někdy je problém, že takoví lidé se snaží něco dosáhnout v životě jenom proto, aby se dočkali uznání a pochopení svých rodičů. Jo? A všimněte si, že opravdu dva dělají totéž, není to totéž. Záleží, jaká je ta pohnutka, jaký je motiv. Někdo chce být třeba užitečný, chce se vzdělat, aby mohl sloužit druhým lidem, což je úplně ideální pohnutka, ale někdo prostě pociťuje, že... Všimněte si, že někteří lidé toho v životě dosáhnou tolik, získají obdiv tolika lidí, ale jim to je k ničemu, pokud nemají obdiv u těch, od kterých to očekávají, nebo u kterých to už u svých rodičů. My si často ani neuvědomujeme, jak naši rodiče hrají opravdu důležitou roli v našem životě. A možná se ještě také zmíním, také jsem četla konkrétní situaci, kdy třeba určitý muž vyrůstal v rodině, kdy ten tatínek byl velmi agresivní. Byl maminku, jo, byl děti. On s tím měl potom psychické problémy i jeho sourozenci. Nejenom, že ten jeho tatínek vyrůstal zase v rodině, kdy jeho tatínek byl agresivní. Jo? A ono v podstatě to přichází z generace na generaci. A víte, co je zajímavé? Že toto jsou určité zákonitosti, o kterých viděli Pán Bůh. Protože i v Biblii třeba je zmínka o tom, že ty hříchy nebo přechází z generaci do třetího i čtvrtého pokolení. A ono se dokonce i zjistilo vědecky, jsem někde četla, že opravdu
určité věci přechází třetí, čtvrté pokolení a někdy jakoby u toho čtvrtého pokolení se to jakým způsobem třeba buď přepne, nebo se to zastaví, jo? Ale otázka teď je, jestli to je náhodil, nebo někdo si někdy uvědomí. Ale problém je v tom, že my někdy něco prožíváme, nějakou bolest a my si říkáme, že už to nikdy dělat nebudeme. Jo? Nejhorší, já jsem to taky zjistila u sebe, já jsem nějakým způsobem, mě bolelo, když rodiče nějakým způsobem reagovali, nebo taky, jo, určité klíše, věty. Já si říkám, to je tak hrozné, mě to tak vadí, já takhle nechci. A teď, když jsem učila ve škole, já jsem učila ve školství, a nejhorší jsem zjistila, že já s těmi dětmi jednám a mluvím tak, jak mě to vadilo. A mě to tak strašně trápilo, říkám, já tak jednat nechci, proč to dělám, proč to říkám? Teď těm dětem to taky musí být nepříjemné, když mě to bylo nepříjemné, jo? A nedokázala jsem si to vysvětlit, ale opravdu tím, v čem žijeme, my to prostě přejímáme. Ono se říká, že vychováváme tak, jak jsme byli vychováváni. No? A ono se to dá změnit, ale člověk si to zaprvé musí uvědomit a musíme se taky pro to něco udělat. Ale samozřejmě s Boží pomocí jde všechno. Tak. Ano, to jsme si taky už zmiňovali. Ano. Opravdu, že tak, jak my dnes přemýšlíme, to, co jsme dneska, jsme výsledkem toho, čím jsme si prošli jako děti. Jo? Takže my opravdu slyšíme, vnímáme, vidíme, cítíme to, jak to je vlastně výsledek toho, co jsme prožili v dětství. Možná vám řeknu takovou situaci, s čím třeba já bojuju. Mně se často stává, že něco mám třeba udělat. Jo? Teď konkrétně vám řeknu situaci, která se stala nedávno u nás v Lutníku. Dělali jsme velký pořádek, protože měla přijít kontrola a já jsem se s Halinkou domluvila, že udělám část něčeho, ona měla kuchyň na starosti, tak jsem mi říkala, že udělám část jídelně tam. A já říkám, dobře, já to udělám na několikrát, jo? A jo, dobře, v pořádku. No a ještě než jsem to stihla dodělat, tak už jsem viděla, že ona se do toho pustila, co začala dělat, jo? A teď ve mně to vyvolalo hrozně takové hněvivé reakce a mě to naštvalo, jo? A potom jsem nad tím přemýšlela a byla jsem nepříjemná. Mimochodem byla jsem na ní nepříjemná. Říkám, proč to děláš, když jsem se dobře, že to udělám já, jo? Říká, no tak nevadí, já to prostě potřebuji přenat, když nic neřekla. Ona mi opravdu nic nevyčetla, všechno bylo v pořádku. Stačilo říct, dobře, uděláš to, jo. Já jsem reagovala velmi hněvivě, byla jsem nepříjemná. A pak jsem nad tím přemýšlela, proč jsem tak reagovala. Víte, co jsem si uvědomila? Ona mi nic neřekla. Ale já jsem slyšela, ty jsi neschopná, ty to nezvládneš. Já to udělám, že ty prostě, jakoby slyšela, ty jsi k ničemu, ale je to špatně, rozumíte mi, že ona mi nic takového neřekla a nic takového si nemyslela, to je můj vlastní problém, to je můj problém, protože já si myslím, když člověk si o sobě myslí, že není dost dobrý, není dost schopný, takže jakákoliv situace, která přijde, takže já to vnímám skrze ten filtr, který jsem někde získala v dětství a stačilo párkrát, jo, že mi třeba ani taky nedal najevo, že nejsem, jo, to je jedno, já už to teďkom, ale prostě to tam je a musím si to já vyřešit, protože já budu zraňovat lidi, kteří třeba něco udělají, nebo kteří mi navrhnou jenom, že mi pomůžou s něčím. Víte, v pořádku, že mi někdo pomůže, mám toho hodně, jo, tak mi pomůže, ten člověk má čas a já to vnímám jako, že mi říká, Graško, ty jsi neschopná, ty to nezvládneš, pojď, já ti pomůžu, jo. Takže to jsou někdy takové věci, které si člověk až po letech uvědomí, jo. A já jsem ta, která jedná špatně. A nemůžu se vymlouvat za tomu, že někdo tam z mých kdysi, já nevím, učitelů, že mě tam zesměšnil nebo že mi dal něco najmu. To je můj problém. Tak. Velmi důležité je také si uvědomit, že v životě existuje opravdu taková zajímavá věc, že my se potom bojíme. Jo? Jsou situace v životě, které nás zraňují, které nás bolí a aby nás už to nebolelo, tak se opravdu zapouzdříme, bráníme se, ale bojíme se. To je vlastně strach. Jenomže ten strach se projevuje dvěmi způsoby. Buď utíkáme před něčím, a teď nemyslím fyzicky, že utečeme, ale třeba utečeme před nějakou situaci, před nějakou výzvou v životě. Jo? Kolikrát já se něčeho bojím? A teď záleží na mě, jestli do toho jdu, i navzdory svým pocitům, které nemusí být, ty pocity prostě nás nemusí být reálné. Někdy nás ty pocity můžou klamat. Jo? Ale já tím, že se bojím, nebo to poznáte i na druhých lidech, pokud někdo utíká před něčím, tak se bojí, on to nemusí říct. A nebo je útočný, jedná útočným způsobem, když vy něco slušně řeknete a někdo na vás najednou začne, tak to je strach, jo? Že se bojíme. A opravdu strach člověka ochromuje a láska osvobozuje. A zase tady mám přímo, Pán Bůh už to dávno znal a věděl, on tady říká, v lásce není strach. To znamená, když nepocitujeme ten hrozný pocit bodavy, odmítnutí, nepřijetí, odsuzování. Jo? Když víme, že mě někdo má rád a přijímá mě, tak já ten strach mi prostě pryč. Já jsem taky dneska přemýšlela, jestli říkám, já tady jedu a říkám, tak mám mít strach nebo nemám mít strach. Jo?
A často strach mám. A pak si říkám, no dobře, a z čeho, Graško, máš vlastně strach? Teď jsem začala přemýšlet. No dobře, tak to někoho nemusí oslovit, nebude se mu to líbit, nebudeš někomu příjemná a nepřijme tě. No a co? Jo, jako by ten člověk začne přemýšlet, ale když si třeba uvědomí, že i kdyby ta přenáška byla hrozná, jo, i kdyby třeba všichni byste řekli, to nestalo za nic, ztráta času. Ale když já vím, že Pán Bůh mě má přesto rád, že jeho pohled to na mě nezmění, jestli mě rozumí. Tak jako když rodiče mají rádi své děti a když se mu něco podaří nebo nepodaří, tak rodiče mají pořád své dítě rádi. Jo? Jenomže otázka teď je, že někdy ten rodič zareaguje způsobem, kdy chce projevit tu lásku, kdy si myslí, že tu lásku projevuje, ale to dítě to tak nevnímá. Někdy třeba rodiče, když mě plísnili nebo vyčítali, určitě to bylo z lásky, určitě mi tím nadávali najevo, já tě nemám rád, nebo já tě nemám ráda. Ale to dítě to v tom okamžiku nepocítí. Ještě možná zmíním situaci, když ještě můj dědeček žil, tak vím, že mě měl rád, já vím, že mě měl rád. Ale on mi to dával takovým zvláštním způsobem najevo. On za mnou přišel a ptal se mě, jestli jsem finančně zabezpečená, jestli je všechno v pořádku. On mi rád dával vždycky penízky, jo, nějaké, já nevím. Jako drobné, ale přišel na mě peníze. A já jsem si jenom tak jako nazlobila, říkám, kdyby si tak radši se mnou popovídal, jo, kdyby prostě se mnou strávil nějaký smysluplný čas, já nestojím o ty peníze. Jenomže já jsem si uvědomila, že to je jeho způsob, jak on mě má rád. A já mu nemůžu diktovat, co má dělat. Já jsem to měla přijmout a pak jsem si uvědomila, že vlastně dědeček mě má rád a tím mi říká, když mi dá tu nějakou korunku, on byl tak zvyklý, že od dětství nám vždycky dával, jo? Tím, že možná on v životě neměl, on vyrůstal v chudobě, tak prostě nám chtěl dopřát, ať my se máme dobře, ať my se máme lépe. A tím, jak nám dal tu korunku nějakou, tak nám tím říkal, já tě mám rád. Jenomže to nebylo zrovna to, na co já bych jakoby reagovala, jo? Takže já jsem to tak nepocitovala. Jenomže víte, to jsou věci, které si člověk uvědomí třeba až později. Jo? A někdy máme třeba pocit, že ty naše děti jsou nevděčné, my pro ně děláme, co můžeme, jenomže problém je, že oni to třeba tak nepocitují. Proto je důležité hledat ten jazyk lásky toho člověka, co, jo, protože s někým si popovídáte a nic mu nedáte, jenom si s ním popovídáte a ten člověk je v sedmém nebi, ten někdo mě má rád, no prostě tady se mnou strávil ten čas, popovídal si se mnou, jo, najednou člověk povyroste. A někdy zase stačí, když mu dáte jenom dárek, nějakou pozornost, jo, každý jsme jiný, opravdu každý jsme jiný. A možná ještě tady zmíním konkrétní situaci, když jsem četla právě příběh těch manželů, kteří to píšou, tak ta Nancy popisuje, že měla tatínka, který byl hodný, ale byl jakoby k ní odměřený. On ji měl rád, ale měl na ní vysoká očekávání. Jo? A že učil hrát na klavír a když měla nějaké předehrávky někde, tak se posadila za ten klavír, že měla zahrát tu svoji skladbu a ona jeho tam viděla. Ona z něho měla takový strach, že jakoby jí ochromil strach z toho, že zas nebude dost dobrá, že to zkazí. Jo? A ona už měla takový strach, že ona úplně zapomněla, co má hrát, úplně zapomněla, jak to má hrát. Ona z toho byla tak nešťastná, ona říká, já jsem tam seděla, ta učitelka jí napovídala, no zahraj to v té tuně, hrej, hrej, ona nebyla schopna. A ona říkala, že prožila konkrétně ve svém životě, jak strach dokáže člověka ochromit. Jo? Že najednou prostě zábraně nedokážeme. Jo? A to je to škoda, protože Pán Bůh to ví, že vlastně ten strach nám působí trápení. Strach v životě něco zkusit, strach v životě navázat přátelství, strach v životě navázat nějaké vztahy, jo? Strach investovat do něčeho, jako myslím třeba, nemyslím finančně, ale jo? Do něčeho vložit úsilí. A dopředu už se bojíme někdy. Tak. Ale zajímavé také je, že my se často můžeme zaměřit na to, že druzí lidé nás mohli nějak zranit, jenomže my si to přenášíme a my svým chováním zraňujeme další lidi. Mně to právě nejvíce došlo, když jsem byla pracovala ve školství. Já jsem tady ty věci věděla, dokonce jsem si i přečetla, že nemám křičet na děti, nemám na ně křičet. No co myslíte, jak to dopadlo? To ví, že děti, víte, že děti mě vytočily a já jsem křičela. Jo? A teď mě to mrzelo, protože já jsem si uvědomila, že nějakým způsobem já jsem si spoustu věcí brala osobně a zbytečně. Jo, ty děti to nenamířovaly proti mě něco, ale já tím, jak člověk není úplně v pořádku, tak to vnímal, že to je něco proti mě a už se člověk bránil. A bránil se takovým způsobem, že jsem byla nepříjemná. Jo? A tím svým chováním jsem vlastně zraňovala ostatní lidi. A dalším lidem působím bolest. Takže zranění lidé zraňují další lidi. A můžeme jim opravdu způsobit třeba bolest a můžeme to být my, kteří se podílíme na tom nějakém špatném, jo, vnímání sebe sama, druhého lidi. Dokonce můžeme ubližovat lidem tím, že přestupujeme přikázání Boží. Někdo si řekne, já přece jsem dobrý občan, dobrý člověk a nikomu neubližuju. Nezabijím, nekradu a tak dál, jo, žiju spořádaný život. Prosím vás, ale uvědomujeme si někdy, že jak je přikázání nezabiješ, že to neznamená, že někomu vezmeme život, že ho fyzicky zabijeme.
ale my můžeme zabíjet i slovem. My můžeme takhle s někým mluvit a takovým způsobem ničit jeho osobnost, že my toho člověka duševně můžeme zabít. Jo? A to je už přestoupení přikázání. Takže my to někdy tak vnímáme jenom, no jo, tak jako mám jednu partnera, nepodvádím, jo, nekradu, nelžu a tak dále, ale přitom my můžeme, ani si to neuvědomujeme a přestupujeme Boží přikázání. A taky důležitá věc, která je se třeba uvědomit, je, že prosím vás za to chování, jak my se chováme, i když nám bylo ublíženo a trápíme se tím, i když já, jak jsem říkala tu zkušenost, jo, já jsem ublížila Halince, protože jsem na ní vyjela, byla jsem nepříjemná, ale já nemůžu říct, Halinko, víš, ale za to já nemůžu. Toto může někdo z mých rodičů, oni prostě byli takový kritičtí, tak za to, já jsem teď taková, prostě mě musíš snést. A přiznám se, že toto dokonce i říkal můj tatínek často, bo tatínek byl takový trošku neklidnější. A vím, že jednou říkal, no ale za to já nemůžu, moje mamka byla zněklivá, já to mám polu. Jo? A to je moc jednoduché, když to tak člověk řekne. Rozumíte? A jako samozřejmě, je to vysvětlení pro to, proč se tak chovám, ale není to omluva pro to, proč se nějakým způsobem chovám. Je důležité a dospělé, je to dospělý způsob jednání, když člověk převezme za to svoje chování zodpovědnost. Jo? Když někoho zraním a ublížím mu, tak je to pokořující, je to bolavé. Já se přiznám, že pro mě je taky problém, když někoho, já mám tendenci to omlouvat. Jo? Ale tak za to může ona, protože a teď, jo? Znáte to někdy, takový ten vnitřní boj? Je to tak pokořující přijít a uznat svou vlastní chybu, když my máme tendenci vždycky vidět chybu v někom jiném. Jo? Ale opravdu je to čestné a je to dospělý způsob jednání, když si přiznáme dobře. Ale já takhle jednat nechci. Já to dělat nechci a je to moje chyba, že já tak jednám. Jo? A já si myslím, že není nic krásnějšího. Víte, co mi často, já jsem si uvědomila, že já pro sebe vnímám jako takovou porážku, když za někým mám přijít a vyznat, já jsem ta, která jsem se mýlila, já jsem ta, která jsem udělala chybu, odpusť mi, omlouvám se. Ale ve skutečnosti právě je to správně, je to dobře. Tím vlastně získáváte jakoby důstojnost toho druhého člověka, že jste schopní a ochotní si přiznat tu svoji chybu. Jo? Jako je to bolavé, já se přiznám, když bych každý den musela za někým chodit, jo, pořád, tak je to takové, ale opravdu je to zralé, je to v pořádku. A je to, myslím si, že i jedna z cest k uzdravení, protože když my si uvědomíme, že i my děláme chyby, tak my dokážeme potom i dokážeme jednat hezky s druhými lidmi a nenecháme se hned tak vydráždit, jo, a prostě jsme milosrdní, když si uvědomíme, že i my máme problém. I dokonce jsem slyšela myšlenku, že lidé, kteří si neuvědomují, že taky potřebují milost, že potřebují odpuštění, tak ti lidé mají tendenci druhé lidi schazovat, ponižovat a odsuzovat, aby oni ve svých očích byli lepší. Tak. Při tom procesu uzdravení, jak jsem říkala, uzdravení je opravdu možné a to je na tom to nejkrásnější, že opravdu nemusíme být obětí té naší minulosti. A mě velmi v životě pomohlo a to mě dokonce i opravdu rozplakalo, když jsem si uvědomila, že ti, kteří nás zranili, a nejvíc to bolí od těch nejbližších, jo? To jsou rodiče, sourozenci, babičky, prababičky a tak dále, tak prosím vás, uvědomit si to a vložit jim ty nejlepší záměry, jaké můžeme si představit. Vždycky oni dělali to nejlepší, co mohli, protože nás měli rádi. Oni dělali to nejlepší, co mohli. Třeba nám nedali všechno. Třeba nám nedali všechno, co jsme potřebovali, ale dali nám to nejlepší, co oni měli. A oni nám nedali to, co oni sami nedostali. Nemůžeme dát někomu, co sami nemáme. No. Takže mě to třeba pomohlo konkrétně změnit vnímání mého tatínka, protože já jsem si uvědomila, tatínek celý život chodil do práce, poctivě, vydělával peníze, živil nás, abychom měli co jíst, abychom měli kde bydlet, abychom měli dobré vzdělání. No. Tatínek mě podporoval, abych jsem studoval na vysoké škole. Takže když to člověk jako přebere tady z této věci a začne se na toho člověka dívat jinak, tak tady začne už ten proces uzdravení. A samozřejmě, nebylo všechno dokonale, ale tatínek taky nevyrůstal moc dobrých podmínkách. Jo? A tudíž on mi sám nemohl dát něco, co on sám neprožil. Takže je velmi důležité tady to odpuštění, opravdu odpustit, a to je uzdravující. To je něco, co člověka uzdravuje. Věří, že ti lidé to neudělali schválně. Oni dělali to nejlepší, co mohli. Jo? A taky ten život třeba neměli jednoduchý, když si byl život mnohem pěší než dneska. Že? To už jsme se zmínili, zranění lidé zraňují další lidi. A tady je verš u Matouše 5. kapitoly 44, já vám ho přečtu, děkuji. A tady Pán Ježíš nám dává radu a já se přiznám, že po přečtení té knížky jsem ten verš začala vnímat úplně jinak. Tady je napsané. Milujte své nepřátele, žehnejte těm, kdo vás proklínají,
Dobře čiňte těm, kdo vás nenávidí. A modlete se za ty, kteří vás urážejí a pronásledují, abyste byli syny svého Otce, který je v nebesích. Tady po přečtení té knížky, děkuji, jsem si uvědomila, že toto je návod, jak i my můžeme být prostředníky k uzdravení emoční druhých lidí. Jo? Protože někdo je na nás nepříjemný, já osobně se přiznám, že když někdo nám je nepříjemný a je mi nesympatický nebo hová se hrozně, tak já se buď stáhnu a s tím člověkem nechci mít nic společného, nebo ho třeba, já nevím, vím, že pomlouvat se nedá, ale taky si postěžuju na něho někomu druhému, jo? Děkuji. Postěžuji si, ale to je takové lidské, že to tak řeknu. Ale třeba já vůbec nevím, proč ten člověk se tak chová. Co já vím, jaké prožíval dětství? Nemá tě ho třeba doma? Je třeba možné, že nezažil laskavé jednání, jo? A ten člověk to ani neumí. A ten člověk potřebuje, aby mu někdo jakoby ukázal, jak se to má dělat. Tak proto nás Pán Bůh, jakoby, mi se líbí, že Pán Bůh nás v Biblii vede k tomu, abychom my jako neopláceli to, když nám někdo ublíží, nebo abychom vytvořili si takový způsob myšlení, a toto mi hrozně moc pomohlo, že já, když se budu k někomu hezky a důstojně chovat a jednat s ním s úctou, tak ten člověk může pochopit, že má nějakou hodnotu, že, a on se může naučit jednat s úctou s druhými lidmi, rozumíte mi? Když po něm celý život někdo štěkal nebo byl na něho někdo ošklivý, tak jak já můžu toho člověka čekat, že najednou on bude milý? On to potřebuje poznat, on to potřebuje pocítit. Proto mě osobně třeba velmi oslovilo, když já jsem ve svém životě potkala lidi, kteří i přes mé nedostatky, když jsem něco udělala špatně, řekli, nic se neděje, to je v pořádku, pojď, opravíme to, jdeme dál. A já jsem takové jednání nepoznala v životě. Jo? A najednou někdo takhle na moji nějakou blbou chybu, nějaký hloupý omyl, někdo zareaguje tak milé laskavě. A já jsem opravdu úplně zůstala stát jako opařená. Říkám, aha, to jde i jinak. A najednou to člověka vede k tomu, já bych taky tak chtěla třeba jednou. No. A možná ještě, ano, to je právě důležité si uvědomit, že my svým jednáním můžeme opravdu druhým pomoct se uzdravit. Jo? Ono taky není nadarmo napsané, že dělejte dobře těm, kteří vám ublížují. Protože když uděláte něco dobrého těm, kteří vám ublížují, to je jako byste mu hodili horké uhlí na hlavu. To znamená, ten člověk se jakoby úplně zastaví. Tím ho vlastně přivedeme ještě k většímu zamyšlení, než když mu to vrátíme zpátky. Jo? Zlo plodí další zlo. A já si dokonce pamatuju jednu situaci. Já vám můžu říct, že já jsem snad ještě ani do školy nechodila, nebo to jsem byla možná v první třídě. Já si pamatuju, to je ale tak dávno, já si to do dneška pamatuju. My jsme si jako děti ze sídliště hodili spolu hrát. Jo? Ještě nebyly internet, ještě nebyly mobily, už jsem taky pamětník. A prostě jsme si spolu chodili hrát. A pamatuju si, že jsme se hráli a byla jedna holka, nějaká dívčina, já ani se nepamatuju, jak se jmenovala. A my jsme se jí všichni smáli, my jsme jí dělali na schvál, já ani nevím proč a za co. A to bylo u ní v jejím vchodu a prostě jsme ji nějak ublížovali a byli jsme na ní nepříjemní. A já nevím, prostě jsem se nechala vtáhnout, jo, dávová psychóza. A teď ona šla uplakána, brečela a šla domů a my všichni, jo, super, jako. A teď jo, že jde domů a že jde pro taťku, tam my jsme se teď báli, tak teď přijde taťka, teď bude nám nadávat a všechny nás to. A já si to dneška pamatuju, ona přišla z toho svého domu a ona měla v ruce sáček z bombóny a ona nám začala rozdávat bombóny. Já jsem byla malé dítě a my jsme to tehdy vůbec nechápali. Říkali jsme, jak to, teď my ji nadáváme, my ji ublížujeme. A ona nám donesla sáček z bombóny. A já si to do dneška jako dítě pamatuju a to už je hodně, hodně dávno. Jo? Kdyby nám tehdy asi ten taťka vynadal, já už to zapomenu, ale ona udělala něco naprosto neočekávatelného. Takže to bylo, tak vidíte, jaký to má vliv, když my, je to bolí, to pokořuje nás to, protože když nám někdo ublíží a pokud my taky nejsme třeba zdraví, no, emočně, tak to s námi něco udělá. A to je to krásné, že Pán Bůh vlastně nás celý život uzdravuje. Je to proces. A všimněte si, že ano, zranění, které jsme utrpěli, zabrzdila a překroutila náš emocionální vývoj. To už jsme si vlastně taky řekli. A víte co, někdy i já jsem třeba u sebe zjistila, že v určitých oblastech, byť už mi je nějaký rok, tak si říkám, já se v některých oblastech chovám opravdu jak to dítě, že bych potřebovala taky dozrat. Jo? A opravdu myslím, že spoustu lidí to tak má. Ale teď otázka je, jestli to připustíme a jestli na tom chceme pracovat, abychom dozrali, abychom dospěli, abychom byli jak muži a ženy a nechovali se jak děti. Opravdu je to nepříjemné, když vidíte dospělé lidi,
když už jim je 40, 50, 60 let a vidíte, že se v určitých věcech chovají jak děti, je to nedůstojné, jo? Nepatří to prostě. Ale všichni jsme lidé a krásně na tom je, když člověk se může rozvíjet. Celý život se máme rozvíjet a celý život máme růst. Tak. Já tady mám teď takové termíny, protože ti autoři jsou věřící, jsou křesťané, já teda taky, takže já z toho čerpám. Ale tady jsou třeba některé takové termíny náboženské, ale to je hned vysvětleno i prakticky. Takže pro ty z vás, kteří jste věřící, tak rozumíte, a pro ty z vás, kteří ne, nic se neděje, tam je pěkně vysvětlené. Jo? To je právě i ten posun, jakoby, jo? Že člověk si uvědomí, že jedná špatně. Prosím vás, a to je, my si řekneme, to je normální, ale je spoustu lidí, kteří celý život nějakým způsobem jednají a za celý svůj život to nepochopí, že něco není v pořádku s nimi. Oni vidí všude problém u druhých, ale nejen u sami sebe. Takže to si myslím, že už je krok k uzdravení. Za prvé odpustit, ale i uvědomit si, že já jsem ta, která jednám špatně. Já jsem ta, která ubližuju svým blížním, svým lidem, Pána Boha tím zraním. Jo? A že já jsem zodpovědná za to své špatné chování, to už jsme si zmínili. Že já nemůžu druhé obviňovat, ale sebe. Možná zajímavá taková myšlenka, že nám je to přirozené obviňovat druhé. Ti z vás, kteří mají příběh Adama a Evy, jo? Když sněli zakázané jabko, zřešili, co udělal první jako Adam? To ne já, to ta žena, kterou jsem mi dal. Obviňoval ne sebe, ale ženu. A co žena? O, to ne já, to ten had mě svedl. Jo? A od té doby my to máme v krvi, my to prostě, je to přirozené. Vždycky nejdříve vidíme chybu u toho druhého a u sebe nevidíme nic. My prostě na sebe nevidíme. Takže už toto je jakoby, nechci říct zázrak, ale toto už je krok k uzdravení, když já si uvědomím, že já prostě jenom špatně. Jo. A to není nic ponižujícího, naopak, je to, já vždycky obdivuju dokonce i lidi, kteří třeba zápasí s nějakými problémy, ať už je to závislost. Já obdivuju ty lidi, kteří přiznají to, hele, já mám s tím problém a jde se třeba léčit, jo. A někdo si může říct, je to problém, já se za to stydím nebo tak, ale prostě všichni jsme lidé, každý máme nějaké problémy. A je nejlepší nebo nejpřirozenější je pro nás to nějakým způsobem někdy maskovat a schovávat, jenom aby druzí si toho nevšimli, aby to jenom nikdo neviděl. Protože taky třeba máme strach, že někdo nás třeba odmítne, nebude nás mít rád. Ale já osobně si takových lidí velmi vážím, kteří ten problém mají a přiznají to a něco s tím dělat chtějí. Ano, tak je důležité si uvědomit, že sama se z těch problémů nedostanu. Jo? Nestačí, že si přečtu nějakou knížku. Já vám řeknu, já jsem si tu knížku přečetla dvakrát a to ještě neznamená, že už jsem v pohodě. Jo? Kolikrát mi můj manžel říká, no ty o tom přednášíš, ale jako praxe skutek utek. Jo? Že mám taky svoje problémy, já to sice jsem si toho vědoma, a nebo že si člověk poslechne přednášku, to je všechno správně, to je dobré, ale to ještě neznamená, že to ty všechno zmizí jak lusknutím prstu. Prostě člověk na sobě musí pracovat. Ale náhle na tom je, že na to nejsme sami. Pokud já věřím, že Pán Bůh je všemohoucí a že mě má rád, tak On mi s tím pomůže. On mě uzdraví, On mi pomůže, abych já se někde tam uzdravila, někde to srdíčko, aby bylo uzdraveno a tím pádem, abych neubližovala sobě i druhým. A někdy víte co, možná já tady říkám ještě, že máme tendenci ubližovat druhým lidem, ale někdy má člověk tendenci ubližovat i sám sobě. Takové ty sebe poškozující způsoby jednání nebo myšlení nás vedou k sebe poškozujícím návykům. Jo? Ať už je to, já začnu obyčejně třeba přejídání, jo? Nebo to může být, třeba někdo unikne právě do těch závislostí. Jo? A člověk se ničí, postupně se ničí, ničí a ničí. A v podstatě je to opravdu, že prožil nějaké to zranění, odmítnutí. Ale když se člověk jakoby zasekne, jo? Nedělá si nic, tak to pokračuje. Ale právě když si uvědomím, že se neuzdravím sama, že já jsem prostě, člověk se má snažit určitě. Mě oslovila myšlenka, že Pán Bůh pomůže těm, kteří si chtějí pomoct sami. Jo. To znamená, když já nevím, třeba potřebuji se nějak začít starat, potřebuji být zdravá, tak mi to nespadne, jo, musím i proto já nějaké úsilí vynaložit. Tak i v té oblasti člověk musí vynaložit nějaké úsilí. Uvědomit se, modlit se za to, Pán Bůh opravdu pomáhá. Ale tady je krásně napsané, že i já jsem zase se začala dívat jinak na tady ten verš, že lékaři nepotřebují zdraví, ale nemocní. Jinými slovy, tu Boží pomoc, prostě je to ten zásah Boží do našich životů, bude jen tehdy, když si uvědomíme, já to sám nezvládnu, Pane Bože, pomoz mi. Jo? Já vám možná řeknu konkrétní svoji zkušenost, kterou jsem prožila, když jsem byla na střední škole. Já mám hrozně ráda jídlo, já se přiznám, mám hrozně ráda jí. A v jednom období jsem s tím měla velké problémy. Prostě tak moc jsem jedla, že mi to bránilo ve fungování a plnění si svých povinností. Jo?
No, možná to někomu přijde směšné, ale fakt mě to trápilo, jo. A já jsem vždycky zkoušela, kde co, že jsem omezila sladkosti, jo. Pak jsem zkoušela i dělenou stravu, no kde co, prostě jsem zkoušela. A vždycky to skončilo stejně, po týdnu zase jsem byla tam, kde jsem byla na začátku, zase dole, jo. A já už jsem byla ze sebe tak zoufala, že teď jsem už seděla na posteli, já si do dneška to ráno pamatuju, já jsem seděla, říkám, ponebož mě už to nebaví, já už nemůžu, já se furt snažím a já už se chci změnit a mě to nejde, já se pořád vracím k těm destruktivním návykům, mě to prostě vadí, mě to, jo, prostě pořád se člověk cítí těžce, cítí jený, teď maturita přede mnou, já se musím učit a prostě mě to nejde, jo, protože... A víte, co se stalo v ten okamžik? Nic se nestalo, vůbec nic. Já jsem vlastně volala k Pánu Bohu a ticho, jo. Člověk by čekal, jo, teď nějaký zázrak. Nestalo se nic, ale krátce na to jsem šla do knihovny a tam jsem objevila moc pěknou knížku Vychutnej život a tam byly popsané určité takové zákonitosti zdravého životního stylu a to byl první impuls. Já jsem si řekla, no, tak bych chtěla žít, jo. Že jsem měla určité informace a na základě těch informací, takže vnímám, že Pán Bůh mi v té situaci pomohl. A pak jsem mohla rok strávit na Institutu životního stylu, kde jsme se celý rok učili o zdravém životním stylu, celý rok nám podávali zdravé jídlo v určitých pravidelných intervalech a mě to v životě moc pomohlo. A já vám můžu říct, že já věřím, že tehdy Pán Bůh mě vyslyšel. V tom okamžiku se nic nestalo, ale potom mé kroky, jo, přišly impulzy v životě, které mi pomohly se uzdravit. A já můžu říct, že za těch několik let jako v té oblasti jsem se posunula k lepšímu. Neříkám, že už je to 100%, pořád ráda vím, jo, pořád vím možná víc, než bych měla, ale určité volby jsem ve svém životě učinila, které mi pomohly k uzdravení. Ať už tomu duševnímu, tělesnému i emočnímu. Jo? Protože člověk, jak jsem říkala, někdy člověk může ty emoce negativní zajídat. Někdy si můžeme vytvořit emoční vztah s něčím. Jo? Teď mě někdo odmítl, teď se někdo ke mně chová ošklivě a teď ten nával těch negativních emocí, člověk neví, co s tím má dělat. A teď podvědomě utíkáme do nějakého bezpečí. A pro mě tehdy to bezpečí bylo jídlo. Jídlo mě přijme, jídlo mě má rádo, já mám taky ráda, jo? Ale vytváří to destruktivní způsob života. Jo? Já to tak možná, jako, je to směrné, ale opravdu každý z nás máme nějaké takové. Vy si tam můžete dosadit cokoliv do toho. Jo? U někoho to je alkohol, u někoho je to pornografie, u někoho je to, já nevím, nějaké hazardní hry nebo hazardní způsob života. Dosaďte si tam cokoliv. Tak, ano, to si taky. Takže mě právě pomohlo nahlížet úplně jinak najednou na Bibli, protože Bible nám, Pán Bůh nám nabízí to uzdravení. On to ví, že jsme si tím prošli, on ví, že potřebujeme to, co nám třeba, my žijeme prostě ve světě, kde je i zlo a to zlo se dotýká každého z nás. No. A Pán Bůh nám nabízí to uzdravení. Tak, další, ještě procesu uzdravení. A prosím vás, je velmi důležité a dobré, že někomu můžete vylít své srdce, někomu, když víte, že existuje někdo, komu na vás záleží. No. Když víte, že je někdo, kdo vám rozumí, kdo zná ty vaše prostě všechny pochody. Já si pamatuju kolikrát, že jsem byla v situacích, že mi třeba lidé jednali se mnou ošklivě, nebo se mi to nelíbilo, nebo nereagovali tak, jak bych si přála, aby reagovali. No. Nebo mi to bylo nepříjemné. Nebo jsem se dokonce bála do něčeho se pustit, jo? Třeba když jsem začala poprvé něco říkat na veřejnosti, já jsem si říkala, no to bude strašné, to bude teďkom, jo? A teď třeba fakt to byl trapas, jo? Zrovna se to třeba nepovedlo. A teď je člověk celý takový zklamaný, ale když jsem věděla, že já to Pánu Bohu můžu všechno říct, můžete mu říct všechny své radosti, starosti, všechno, co vás bolí, co vás trápí. A já vím, že on mě slyší, já vím, že mu na mě záleží, jo? A že vás můžete poprosit o odpuštění, když něco prostě se nám nepodaří, něco pokazíme. Pán Bůh nám každý den dává nové příležitosti, nové šance. A toto je velká hybná síla ke změně. Jo? Už jenom to, že člověk může prostě to s někým konzultovat. Protože třeba nemáme kolem sebe nikoho. Přiznám se, že je taky důležité, a já jsem to taky prožila, a myslím, že to možná někteří z vás potvrdíte, že když člověk třeba nějakým způsobem nezná Pána Boha, nebo nemá s ním vztah, tak je těžko se někomu svěřit a vylít mu své srdce, že? Když nevíte, kdo to vlastně je, nebo neznám ho, tak jako jak se mu můžu svěřit? Ale mě třeba v životě potkalo to štěstí, že jsem potkala v životě člověka, který si tu moji důvěru získal a zároveň, jo, mě vedl postupně k Pánu Bohu a učil mě, že už to nemá být on, komu mám to své srdce vylévat, ale že to má být Pán Bůh. Jo? A tak je důležité, že někdy to tak v tom svém životě prožíváme, že potkáme člověka, který nám ukáže,
a řekneme si teda, jestli takový je Pán Bůh, jo? Ale někdy se máme tendenci upnout na člověka, že jakoby očekáváme to přijetí u něho, on nás přijme, ale to je málo, to nestačí, je to pořád jenom člověk, jo? A Pán Bůh chce, abychom se učili důvěřovat jemu, jo? Abychom se nechodili svěřovat. To není špatně samozřejmě, tím to nechci schodit, ale to opravdu skutečně vyjít své srdce Pánu Bohu. Taky, co je důležité, je, prosím vás, my někdy máme tendenci vnímat Pána Boha tak, jak lidi. Lidi něco řeknou a nesplní to. Stane se, že určitě si máme všichni zkušenosti. Někdo nám něco slíbí a ono to tak nedopadne, jo? Ale důležité je věřit tomu, že Pán Bůh takový není. Ale my někdy právě Pána Boha dáme do stejného pytle jako lidi. No? Lidé lžou, Pán Bůh taky lže. Nestojí za tomu věřit, ale on takový není. My věříme někdy lží právě. A to je i to, o čem to je, že my jako děti často jsou nějaké situace v životě a my uvěříme té lži a my celý život věříme nějaké lži. My věříme lži, že nemáme žádnou hodnotu. My věříme lži, že jsme neschopní, že jsme, já nevím, že jsme špatní, že jsme méněcení, ale to ale není pravda. A my někdy té lži věříme celý život a jsme prostě, jo? A celý život prostě žijeme špatně, protože my věříme něčemu, co je falešné. Ale právě Pán Bůh nám říká pravdu. On nám v Biblii říká, hele, máš pro mě velikou cenu, máš pro mě velikou hodnotu, jsi pro mě velmi důležitý a mám tě rád. A teď nám zaslibuje konkrétní věci, já ti pomůžu. Jo? Jak nám je zaslibuje, neboj se, teď já jsem s tebou, já ti budu pomáhat, já budu po tvé pravici, já ti budu asistovat v tom životě. A když tomu uvěříme, tak najednou se na ten život začneme dívat jinak. Najednou přes jiný filtr. A to je právě, jakoby nám Pán Bůh ten filtr vyčistí. To je jakoby, když jedeme autem, máme zašpiněné přední sklo, tak nevidíme. Nebo vidíme špatně. A on přijde a celé nám to vyčistí a teď se můžeš dívat tak, jak se máš dívat. Jo? Takže opravdu věřit tomu, co Pán Bůh řekl, to je, ta má uzdravující moc. A mimochodem, slyšela jsem takovou myšlenku, která mě velmi oslovila, tak jsem ji tady i dala, že Pán Bůh, když tvořil světy, tak on řekl a stalo se. On tvořil svým slovem. A že stejnou moc má i dokonce Boží slovo, Bible. Že má stejnou obnovující moc, že to člověka mění, obnovuje, uzdravuje, jo? Pokud tomu samozřejmě věříme. Tak, další takový termín, tady náboženský termín posvěcení, ale já vám řeknu, co to v praxi znamená. V praxi to znamená, že se člověk emocionálně uzdravuje, jo? Že už nemá potřebu, tendenci se chovat špatně, negativně, ubližovat druhým lidem, že se jakoby člověk uzdravuje. Emočně, jo? Když to tak, a že člověk jde dopředu a pořád každý den se z něho stává lepší a lepší člověk, který už není protivný, není už arrogantní, není úzkostek, depresi, ale už je milý, laskavý, jo? Už prostě to je ten proces, kdy se člověk opravdu uzdravuje, odevzdává to a léčí se, jo? Je pod vedením toho nejlepšího lékaře. No a tady, jak jsem říkala, že když získáváme nějaké zkušenosti s Pánem Bohem, tak roste naše víra, to, že nás Pán Bůh má rád, že můžeme se u něho cítit bezpečně a že nás přijímá. A prosím vás, to každý z nás potřebujeme, vědět, že nás někdo přijímá. Vědět, že jsme přijímáni. Jak je těžké lidem, kteří opravdu prožili tak tvrdé odmítnutí, že někteří se z toho za celý život třeba, jo, jsou velmi těžké důsledky. A já jsem si taky uvědomila, že třeba my často ty lidi, které nejvíce odsuzujeme, kteří jsou tou společností nejvíc jakoby hnaní za rok, třeba ať už to jsou prostitutky, ať už to jsou narkomani, závislí lidé, ať už to jsou vězni, tak často, když si vezmete, z jakých podmínek oni vychází, tak často je to jenom proto, že prožili hrozné podmínky. A ještě mi dovolte vám ještě řeknu jeden příklad, který mě velmi oslovil. Pokud jsem to už zmiňovala minule, tak mě zastavte, jo? Protože možná jsem to už říkala. Karla Maje Tucker, žena, která se narodila do velmi, velmi špatné, ani nechci říct rodiny, protože to nebyla rodina. Prostě její život rozdal špatné karty. Narodila se mamince, která žila velmi promiskuitním způsobem života a v rámci jednoho takového, jo, úletu právě počala tu Karlu. Jenže ta její maminka byla závislá na heroinu a žila hrozným způsobem. No tak ta Karla ani tatínka nepoznala, maminka se chovala hrozně, takže ona to viděla. A snad v 8 nebo v 10 letech i ta Karla začala brát heroin. Jo? A když už byla v takovém mladistvu, no, nevím, kolem 20 bylo nebo méně, taky nezdravé vztahy měla, tak jak mohla navázat zdravý vztah, že? Když vyrůstala v takových podmínkách. No a nakonec spáchala brutální vraždu se svým přítelem. Velmi brutální vraždu a byla odsouzena na dosmrtí ve věznici.
No a tak si tam odpíkávala ten svůj trest. No a když říkala jsem to, vzpomínáte, ne? A chodil tam nějaký vězeňský kaplan. A ona tam uvěřila v Pána Boha. Ona uvěřila, stala se věřícím člověkem a můžu vám říct, ona se opravdu změnila. Dokonce jsem si našla i film o ní natočený, příběh jakoby, dokonce i na YouTube jsou její rozhovory. Pěkná mladá žena, jo. Ona se změnila, ona opravdu uvěřila v Pána Ježíše, ona se změnila. A nejhorší na tom ale bylo, že to bylo ve státě Texas, kde tehdy byla jakoby dovolené tresty smrti. A dokonce se za ní tehdy přimlouval papež, prezident, jo. Protože viděli, že se změnila, ona psala písničky, ona psala lidem krásné dopisy, opravdu vnitřně se změnila. No ale konec konců nikdo ji jakoby umilostněna nebyla a musela podstoupit ten trest smrti. A ten trest smrti spočíval v tom, že jí dali injekci s jedem, jo? Nebo že jí to smrtící injekci. A ona opravdu umřela. A jakoby, jo, je to smutné, ale cítím říct, že prostě dokáže Pán Bůh měnit životy lidí i takových, jo. Prostě každého život dokáže změnit. Opravdu nikdo z nás nejsme předurčeni k tomu, že musíme být oběťmi nebo toho, co se nám v životě stalo. A zrovna ona si mohla stěžovat na to, jakým způsobem, jo, do čeho přišla. Ona za to nemohla, když to tak vezmete. Jako, kdyby ona se narodila do nějaké milující, láskyplné rodiny, tak takhle určitě neskončí. A já chci říct, že Pán Bůh jakoby vidí ty naše okolnosti, vidí, z čeho vyrůstáme. On nás zná už od toho prenatálního věku, jo? On už zví, když jsme byli v bříšku, co jsme si, čím jsme si vším prošli. Takže on nás zná nejlépe a nejvíce nám rozumí. A to je právě na tom krásné, že opravdu Pán Bůh dokáže nás měnit a dělat nás lepší lidi. A taky je důležité i někde, abychom se mohli uzdravit, mít poznání, vědět, jo? Uvědomit si. A taky to je krásné, že my se najednou můžeme rozhodnout, ale já už takhle jednat nechci. Já chci jinak. A někdy se stávají situace, nevím, jestli se vám staly, že přišla znovu ta stejná situace a najednou se člověk zastavil, řekl si, ne, já už prostě nechci takhle, jo? Já chci jinak. A to je to, že to je taky díky Pánu Bohu, že můžeme měnit své jednání. Ještě zmíním takovou situaci, kdy jsem měla taky možnost si zvolit. Vím, že jedna moje kamarádka přišla a nějakým způsobem mě zranila. Bylo to nepříjemné, zranilo mě to a velmi mě to bolelo. Jo? A vím, že jsem dokonce odešla do jiné místnosti a teď jsem tam skoro i brečela. Říkám, to není fér, ona mi to udělala jakoby, jo, a teď to svojí bolest. Stane se vám někdy, že vám někdo tak ublíží, že to opravdu, to je až taková bolest, jo? Že vás to emočně bolí. A já jsem si pak říkala, jo, jsem tak na ní naštvaná, prostě úplně taková zlost. A pak mi přišla myšlenka, Graško, ale ona to neudělala schválně. Ona tam nepřišla s tím. Tak a teď té Gražce ublížím, teď ji udělám zle. Jo, a to mi pomohlo. Teď jsem si to uvědomila, říkám, no to je pravda. Ona to nechtěla udělat, to nebyl její záměr. Tak proč já, a víte, co my někdy tím svým hněvem a zlobou trestáme ne ty druhé, ale sami sebe nejvíce. Jo, že ten člověk si to neuvědomuje. A tím, jak odpustíme, tak mě to pomohlo se správně rozhodnout a nějakým způsobem to ze mě potom spadlo. Ale to záleží taky o tom vědomém rozhodnutí. Tak, já už to mám z mé strany, myslím si, že jsem vás maximálně vyčerpala, to bylo vyčerpávající z mé strany. A já se přiznám, že mě to opravdu v životě velmi oslovilo, toto téma, a jsem ráda, že ta cesta ven existuje. Pán Bůh vždycky dává naději, jo? Jenomže na tom světě existují dobré síly i zlé, teď je to tady boj, jo? A je to boj i tady v té oblasti, právě. Teď záleží, co si myslím. A nevím, jestli třeba máte nějaké otázky, nebo jestli vás něco... No. Mhm. Ještě mám baterky, klopové mikrofonu. Slyšeli jste mě i přesto, že mě nebylo slyšet, jo? Třeba jestli máte nějaké otázky, nebo jestli třeba i vy byste se s něčím chtěli podělit, ano? Zajímalo s tím jídle. Ano. Chodila jsi do restaurace, nebo jsi si vadila sama? Ne, nechodila jsem do restaurace. A my jsme doma měli jako pěkné zásoby jídla, jo? A maminka nás měla ráda takovým způsobem, že nám dopřávala. To bylo zvláštní, že rodiče měli úplně jiný postoj. Maminka byla taková, že já jsem to v dětství neměla, tak vám to chci dopřát. Takže nám to hojně dopřávala, ať už i sladkosti, a měli jsme jídla opravdu dost, jo? Takže já nechodila jsem do restaurace, ale doma. Prostě doma bylo dostatek k tomu, abych prostě se přejídala. Děkuji za otázku. Ještě někdo? Klidně se ptejte, nebo klidně se sdělte i vy, nebo jestli s něčím souhlasíte, nebo nesouhlasíte. Tak snad vás to téma nějak nezesmutnilo, ale snad, já nevím, snad se mi podařilo aspoň trochu pozbudit, jo.
že uzdravení a cesta ven existuje. A pokud budete mít možnost, velmi tu knihu doporučuji, moc pěkná. Těch knížek dneska na to téma je opravdu hodně, ale ne všechny jsou velmi dobré. Já jsem si ji znovu četla, teď jsem si tam znovu podtrhávala a několika lidem to i doporučuji, jo? Protože někdy je dobré porozumět sobě, někdy proč se děje to, co se děje. Kdybyste chtěli nahlédnout, klidně můžete. A kde ji koupit? No, asi v obyčejné knihkupectví ne, je to nakladatelství Maranata. Tak teď se obracím na vás. U organizátorů. U organizátorů, ti vám řeknu, jo? Organizátoři. Dobře, tak já vám moc krát děkuji za váš čas, že jste si udělali, že jste přišli, že jste to vydrželi a přeji vám, ať se vám daří po všech stránkách, nejenom po té fyzické stránce, ale i po té duševní i duchovní. Děkuji vám. Já děkuji paní magistře Gražině Kelemenové. A několik takových organizačních ještě záležitostí. Vpředu máte možnost, jak už bylo napsáno na těch pozvánkách, nebo pokud jste dostali pozvánku přes mail, tak jste tam mohli číst, že bude připravena zase nějaká ochutnávka. Tak pokud jsem dobře viděl, tak je tam připravený nápoj z kopřiv, což je takový jarní životabudič. A můžu vám říct, že je to chutné, ten nápoj, že už jsem to ochutnal. No. Pak je tam nějaký koláč, nebo něco takového. Vypadá to jako perník. Ale nemůžu říct, z čeho to je, protože to nevím. Takže... Máme recepty. Recepty, dobře, takže překvapení. Tam vzadu na tom stolku jsou nějaké sušené plody, které si můžete zakoupit. A jinak také děkujeme za vaše dobrovolné příspěvky a dary, které můžete dát tam do toho košíčku u vstupu. A tady ještě pozvání na velikonoční koncert, který bude v sobotu 20. dubna v 18 hodin. Je to v domě, kde je modlitebna Církve adventistů 7. dne na Janošíkově ulici číslo 3 v Šumperku. Jste srdečně zváni. Ten koncert bude mít skupina Ozvěna a jste tedy srdečně zváni. Tak já bych vás chtěl ještě pozvat na květen. My jsme původně neplánovali Klub zdraví v květnu, ale budeme mít v květnu dvě akce. 8. května, to bude Den zdraví na hlavní třídě v Šumperku, kde si budete moct nechat změřit hladinu cholesterolu. A potom 22. května budeme mít zde opět návštěvu pana profesora Johna Schaffenberga ze Spojených států amerických, který je profesorem v oboru, je lékařem a profesorem v oboru preventivní medicíny. Je to odborník na preventivní medicínu a bude to, tentokrát bude změna, nebude to ve čtvrtek, říkám to správně, ale ve středu. Jo, ve středu, protože on zde bude úterý a středa. A my budeme mít ten klub zdraví netradičně tedy ve středu. Ale čas zůstává stejný a místo stejné. Bude to tady v 17.30. Ano. To téma by mělo být zajímavé. Asi to téma zní takto. Benefity a úskalí vegetariánství a veganství. Takže kdo jaksi se orientuje na tento životní styl, nebo se na to chystá, tak si může poslechnout také i určitá rizika, která by s tím třeba mohla být spojena, ale zase na druhou stranu ty klady takovéhoto způsobu stravování. Takže jste srdečně zváni, dostanete určitě také, ještě budou letáčky, budou pozvánky zase mailem ve středu 22. května v 17.30 tady na setkání s panem profesorem Johnem Schaffenbergem. Mohl bys říct, kolik má pan profesor roku? Pan profesor má 95 roků a je stále aktivní, cestuje
do Evropy a z Evropy zase do Spojených států amerických. Takže sám na sobě demonstruje ten zdravý životní styl. No. Takže děkuju, že jste přišli, že jste vytrvali. A ještě, protože se to také natáčí, každá ta přednáška, a pokud na vás nemáme ještě e-mailový kontakt, jste třeba tady poprvé, nebo jste nedali, samozřejmě nemusíte dávat, není to žádná podmínka, ale pokud jste ochotní nám dát na sebe e-mailovou adresu, fungujete na internetu, tak se můžete zapsat tam na takový list papíru u stolečku vpředu a my vám pošleme jednak pozvánky, ale také to video. Jo? A odkaz tedy na video, které se umisťuje na kanále YouTube. No? Takže vy to video můžete také poslat svým přátelům známým. Takže děkuju vám, že jste přišli, přeji vám hezký podvečer a také, aby vám chutnali ty dobroty, které jsou pro vás připraveny. Budu se těšit na setkání příště s vámi. Naschledanou.